Kouzelníci sice mají úplně odlišný arzenál, ale stejně jako u modlů se jejich světu vzájemné střety nevyhnou. Mezi ty největší patřila první kouzelnická válka ve Velké Británii, ve které Lord Voldemort ovládl téměř celou zemi. Jak se mu to podařilo a které události mládí pána zla tuto válku ovlivnily? Termínem první kouzelnická válka označujeme velké střetnutí kouzelníků ve Velké Británii, které se odehrálo mezi roky 1970 a 1981. Historie tohoto konfliktu sahá ale mnohem více do dějin. Konkrétně můžeme zmínit například rok 1926, na jehož samotném sklonku 31. prosince se narodil mladý kouzelník tomu Redlovi staršímu a Merope Gauntové. Dítě ale své rodiče nepoznalo, protože otec matku opustil a ta svého jediného syna porodila na prahu siročince a zanedlouho poté zemřela. Asi vám už všem došlo, že řeč není o nikom jiném než o tomu Royvolu Redlovi, ze kterého se později stal sám pán zla, Lord Voldemort. Pokud vás jeho život zajímá, tak se můžete podívat na detailnější video o něm, které najdete v popisku, ale my se zde zaměříme hlavně na části, které měly vliv na pozdější kouzelnickou válku. Tím bylo bez pochyby i to, že mladý Tom vyrůstal v siročinci bez vědomí o tom, že ovládá magii nebo že něco takového vůbec existuje. To, že má ale dítě nadpřirozené schopnosti, bylo nadmíru jasné. Myslí, že jsem jiný. Možná má pravdu. Nejsem šílenec. Magie ale nebyla jediná věc, která začala v prvních 11 letech života mladého kouzelníka vyplouvat na povrch. Všem okolo začalo být také jasné, že z mladíka rozhodně nevyroste hodný a slušný muž. Jak doopravdy bude Voldemort krutý, ale nikdo v té době netušil, protože v siročinci zatím jen ubližoval ostatním dětem a kradl jejich věci. Zlo však nebylo ale jen ve Voldemortovi, muselo se s ním potýkat i celé kouzelnické společenství. Na moci totiž nabíral Gellert Grindelwald, který se snažil získat kouzelnickou nadvládu a mimo jiné také všechny tři relikvie smrti. Pokusil se také získat titul největšího hlavou na mezinárodního sdružení kouzelníků, ale nakonec byl přece jen poražen Albusem Brumbálem. Společnost ale kromě něj rozdělovali i běžní kouzelníci, a to například řada členů některého z 28 posledních čistokrevných kouzelnických rodů, ke kterým patřili například Blackovi, Lestrangeovi nebo právě Gauntovi. Vracíme se ale zpět k tomu Redlovi, který se o kouzelnickém světě poprvé dozvěděl od Albuse Brumbála spolu s pozvánkou ke studiu v bradavické škole čar a kouzel. V Bradavicích se naučíš kouzla používat, ale také je držet pod kontrolou. Rozumíš mi? Když mladý Tom nastoupil do Bradavic, tak byl mnohem dál než jeho ostatní společníci. Magii, i když bez hůlky, dokázal poměrně dobře ovládat a také měl velice neobvyklý dar. Dokázal mluvit s hady. Byl stejně jako jeho předci, o kterých ale zatím nevěděl, zařazen do Zmiozelu a ve studiu vynikal. Začala se také ale více rozvíjet Tomova povaha, která toužila pomoci a síle. Stejně tak ale dokázal mladý Voldemort vše lépe a lépe zakrývat a využíval k tomu i svůj šarm a dobrý vzhled, kterému neodolala řada čarodějů a čarodějek. Jedním z nich byl i například Horácio Křiklan, který Tomovi prozradil informaci, která se později stala příčinou zdánlivé Voldemortovy neporazitelnosti. Říká se tomu, jestli jsem rozuměl, Viteál. Co prosím? Kromě magie se ale také Tom Riddle zajímal o svoje předky a zjistil, co se stalo s jeho matkou a kdo je vlastně jeho otcem. Toho vedlo k tvorbě přezdívky Lord Voldemort, kterou si nechal říkat už i mezi spolužáky na škole. Ve čtvrtém bradavickém roce pak už zvládl zjistit, že je dědicem Salazára z Miozela, a také se mu povedlo objasnit záhadu tajemné komnaty, kterou otevřel, aby očistil školu od mudlorozených kouzelníků. V pátém roce si pak otevření komnaty vyžádalo první oběť, a to Uršulu Warrenovou, která byla zároveň první z mnoha osob, které Voldemort zavraždil. Co se stalo ve dnech po této události, všichni víme, ale je důležité zmínit, že Albus Brumbál po smrti Uršuly už nikdy Tomovi nedůvěřoval, i když byl na škole prakticky jediný. Radle? Pojďte. Pane profesore? Vraždění Voldemortovi zachutnalo, a tak v dalších pár měsících zabil svého otce i s jeho rodiči. Vše pak svedl na svého strýce a po prázdninách se vrátil do Bradavic. Mohlo se zdát, že se situace v kouzelnickém světě po porážce Gellerta Grindelwalda Albusem Brumbálem uklidnila, ale právě v této době se dozvěděl Voldemort o tom, že může vytvořit víc svých viteálů, z nichž první deník už existoval od smrti ufňukané Uršuly. Po dostudování chtěl zůstat Tom Royvol Riddle v Bradavicích, ale kvůli Brumbálovu názoru ho na pozici učitele obrany proti černé magii tehdejší ředitel Armando Dippet odmítl. Co by ale Dippet určitě neodmítl, je kliknutí na tlačítko odebírat, aby mu neuniklo žádné další video. I tak se ale Voldemortovi podařilo v Bradavicích alespoň ukořistit diadém Roveny z Havraspáru, ze kterého později vytvořil Viteál. Někdo už před mnoha lety přísahal, že ho zničí.
Zvláštní chlapec se zvláštním jménem. Tom Riddle. Čekalo se, že Tom Riddle, velice nadějný čerstvý absolvent Bradavic, přijme některou z nabídek práce na ministerstvu kouzel, ale ty byly všechny odmítnuty a místo toho začal pracovat Voldemort u Borkina a Berkse, což byl obchod plný černé magie. Díky této práci se mu podařilo poznat a později i zavraždit Hepzibah Smithovou kvůli dalším předmětům pro tvorbu Viteálu. Voldemort jich tak už měl 5 a rozhodl se vydat na cestu po světě, kde studoval černou magii více do hloubky, než se pravděpodobně komukoli do té doby povedlo. Tyto experimenty spolu s vlivem Viteálu způsobily, že se Voldemortova podoba začala víc a víc vzdalovat té lidské a jeho hezká tvář na dobro zmizela. Tom Riddle ale začal také rozšiřovat skupinu svých příznivců, která si říkala Smrti jedi. Severusi, pojď, nechali jsme ti tu místo. Smrti jedi byli později aktivně zapojeni do války a aby je mohl Voldemort přivolat kdykoliv dla své libosti, tak jim začal na předloktí vyčarovávat znamení zla. Díky tomu mohl své lidi přivolat kdykoliv a smrti jedi se nemohli tohoto znaku nijak zbavit. Kdysi mladý a pohledný kouzelník tak začal být naplno černokněžníkem a chtěl vytvořit nový svět, ve kterém bude klid. Ten si ale nepředstavoval jako většina kouzelníků. Pro něj znamenal klid jeho vlastní nadvládu a místo v řádném životě jen pro čistokrevné kouzelníky. Voldemort chtěl být nejlepší a dokázat to, co se nepovedlo ani Salazaru z Miozelevi nebo Gellertu Grindelwaldovi a navíc chtěl i dosáhnout nesmrtelnosti a být tím nejmocnějším kouzelníkem, který kdy žil a bude žít. Grindelwald. Ahoj, Tome. Věděl jsem, že jednou přijdeš. Voldemort začal kromě lidských posel nabírat i jiné. Nedá se říct, že by kohokoliv považoval za přítele, ale síly pro boj s kouzelnickým společenstvím se mu hodily. Začal tak budovat vztahy s tvory, které běžně kouzelníci odmítali. Podařilo se mu tak přesvědčit obry a vlkodlaky, aby se přidali na jeho stranu. To samozřejmě nebylo jen tak, obrům byla slíbena svoboda a vlkodlaci mohli pokousávat ostatní. Voldemort a smrti jedi ale také nezůstávali pozadu. Po celé Velké Británii se začala objevovat řada nenápadných incidentů, které souvisely s černou magií. Něco takového se nedělo ani za časů Gellerta Grindelwalda a důkazem toho může být i armáda neživých, kterou si Voldemort vytvořil z chudých mudlů a bezdomovců. Takovouto nekromanci před Voldemortem ještě žádný černokněžník nepředvedl a bude to pravděpodobně i tím, že Voldemort záměrně zabíjel lidi, u kterých byla šance, že si jejich smrti někdo všimne, poměrně malá. Smrti jedi tak nebyly tolik známí a ministerstvo nijak nezakročilo. V mezičase se i na něm stalo pár událostí, které souvisely s mudly nebo černou magií. Rezignovala například řada starších členů starostolce po obsazení postu ministra mudlorozeným kouzelníkem nebo byl téměř zaveden projekt s množením mozkomorů v Azkabanské pevnosti. Na druhou stranu ale byla vydána kniha o mudlech, která se zabývala utajením kouzelníků a mudly nepovažovala za hloupé. Jo, to je něco jako z kořápky. Taková kulišárna. Takovej malej podfuk. Jak již ale víme, dění na ministerstvu kouzel se až na výjimky neprotínalo s aktivitami smrti jedů. Našli bychom ale události, kdy se smrti jedi, přesně řečeno tedy jejich přívrženec, dostali až před soud. Tedy téměř. V březnu 1965 totiž Fenrir Šedohřbet, nechvalně proslulý vlkodlak, zabil 2 mudlovské děti. Podařilo se mu ale vyhnout stíhání a navíc i zranil syna jednoho z vysokopostavených ministerských úředníků. To už bylo dost i na Lyella Lupina, který prohlásil, že si vlkodlaci nezaslouží nic jiného než smrt. Šedohřbet se mu chtěl samozřejmě pomstít a tak se vkradl k němu do domu a pokusal jeho teprve 5letého syna Remuse. Je to vlkodlak, to proto vynechával hodiny. Jak dlouho už to víš? Ve stejné době se pak stal ředitelem školy čar a kouzel v Bradavicích čaroděj, který byl známý svými promudlovskými názory a také odporem k vyčleňování menšin. Není řeč samozřejmě o nikom jiném než o Albusi Brumbálovi, který získal kromě ředitelského křesla i post největšího hlavou na Mezinárodního sdružení kouzelníků nebo se stal největším divounem starostolce. Díky těmto dvěma pozicím dokázal Albus prosadit zákon, který omezil jakékoliv síly černé magie, což oddálil nástup sil pána zla. Díky tomu Voldemort nenáviděl Brumbála ještě víc a situaci nepomohl ani fakt, že když dorazil do Bradavic, tak místo Armanda Dippeta uviděl na ředitelském křesle právě jeho. Voldemort se chtěl znovu ucházet o post učitele obrany proti černé magii. Brumbál ho ale prokoukl a věděl, že spíš než vzdělávat novou generaci kouzelníků, chce mezi studenty doplňovat řady smrti jedů. Předstupte a připojte se! Nebo zemřete. Co udělal Voldemort v Bradavicích poté, co byl odmítnut a kdy naplno válka propukla? Pokud chcete pokračování, nezapomeňte do komentáře napsat slovo Voldemort.